Přehodíme trošku z borce na konec, dáme ho na začátku samozřejmě, jo. A bude to palec dolů. Jmenuje se Šema, tak ho přivítejme velký potlesk. Další otázka by směřovala k tomu vlastně, jak jste se připravoval takový těžký No. A jak jste ho dokázal vůbec vyhrát? O tom, jak se budete připravovat na příští rok, už se radši ani otám. Udám to už jak jste, že já budete ve situaci. A tímto vám děkuji za rozhovor. Teď si pustíme krátký shot z letošní Tour de France, kdy Ševa obhájil vítězství. Cenou. A stíháš. Následuje počasí.